Kromě turisticky exponovaných regionů, které mají teplá moře, vysoké hory a milionová města, se v Evropě nachází také řada oblastí, kam zatím nesměřují davy turistů. Patří k nim i trojice pobaltských republik: Litva, Lotyšsko a Estonsko. Přestože jsou tyto tři státy od května roku 2004 členy Evropské unie, řada lidí si je stále spojuje především se sovětskou minulostí. Ta je sice zejména v Litvě a Lotyšsku místy stále patrná, avšak okamžiků, kdy se s ní setkáte, velmi rychle ubývá. Především největší města, tedy Vilnius, Kaunas, Riga a Tallinn, jsou dnes novotou zářící metropole západoevropského vzhledu. Řada nových obchodů, kaváren, restaurací, klubů a sportovních zařízení umožňuje užít si dovolenou naplno, a to i díky cenám velmi podobným těm našim. Krajina pobaltského venkova je převážně rovinatá s několika nízkými pahorkatinami, které jen na málo místech přesahují nadmořskou výšku 300 metrů. Oč méně má Pobaltí hor, o to více tu najdete lesů, jezer a romantických vesniček. Mezi nejkrásnější oblasti Pobaltí patří národní parky. V Litvě je to například jezernatá Aukštaitia s borovými lesy a etnografickými výzkami, nebo písčitý poloostrov Kurská Kosa s dunami, dřevěnými sochami a rybářskými vesničkami. Leckoho může překvapit evropský vzhled všech měst v Pobaltí. Ten je dán historickými vazbami na Skandinávii a na střední Evropu, především na Německo a Polsko. Ruský vliv se v Pobaltí uplatňoval teprve v 19. století, a to v letech 1944 až 1991, kdy bylo Pobaltí okupováno Sovětským svazem. Toto tragické období, kterému padlo za oběť několik set tisíc životů, dokumentuje řada památníků a muzeí po celém Pobaltí.
Při zájezdech pořádaných cestovní kanceláří Periskop Skandinávie střídáme poznání měst s pobytem v pěkné krajině a přírodě. Zastavujeme v lotyšském národním parku Gauja se stejnojmennou řekou a hradem Turajda nebo na pobřeží Estonska v národním parku Lahemaa s rybářskými osadami, rašeliništi, bludnými balvany a romantickými šlechtickými sídly. Cestovní kancelář Periskop Skandinávie je již od roku 2002 největší českou cestovní kanceláří specializovanou na pobaltské země.